Ty dostaneš 25K. Ne, Melikar, já jsem říkal, že pro ty ostatní, co tam jsou, je 25K. Počkej. Já mám samozřejmě asi čtyřnásobek, ale počkej, proč přišly otazníky? Kolik za to máš zítra? Mě bylo divný, že bys jel zadarmo. Melikare, ty mi jako chceš říct, že zítra tam hajzet i šilou prostě dostanou ty vole tu dvacítku a ty tam jedeš zadarmo. Takže zítra je day off. Zítra je day off tady na tomhle kanále, ale budu celý odpoledne na jinčím Twitchi a Jo. budeme hrát Fall Guys. Teď se na to asi zrovna podíváme. Pokud přijdeš samozřejmě, ty vole, mus, to jedu, to je přímo z Prahy, že jo? Je to pod e-sport ligou. Tadyhle to, streameři poměří síly s fanoušky ve druhém ročníku Summer Challenge. To jste vy, chat. Ne streameři, Jo, ale ty počkej, fanoušci. To jste vy, chat. Přesně tak. Je to druhý ročník, minule tam hrál Melichar. Teďko jsem přišel. Teď jsem přišel i já. Abych mu vyhrál jednu rychlou dovču. Blíží se konec letních prázdnin a s nimi další ročník. Summer Challenge. Stejně jako v loňském roce se turnaj odehraje ve hře Fall Jo, Guys to Ultimate pěkně. Knockout, která si mezi hráči stále drží svou oblíbenost. Přesně, hejteři, prý, že to je mrtvý. Tentokrát se však hlavním partnerem stala dovážková společnost Dáme jídlo, která si pro streamery připravila zábavné minihry a občerstvení na finální klání. Aha. V turnaji se utkají čtyři známé tváře z československého Twitche. Herdin, Flygana, Grelus a Shilou. Teď jsme čtyři, já myslím, že nás je pět. Ale si bude stačit. Streameři budou bojovat o ceny v celkové hodnotě 45 tisíc korun. Mezi kterými jsou kromě 130 subs na Twitchi hned dva zájezdy. Je tam doslova dovolená pro top toho streamera. Z nás čtyř, chápeš? Já na dovolenou zcela jistě nepotřebuju. Melichar to chce vyhrát. Melichar vyloženě, ty vole, ten sám sedře. Aby uzmul tu dovolenou a nemusel zaplatit ani korunu. Vzhledem k tomu, že je z nás nejlepší v té hře, si myslím, že Jo, to to pro něj pěkně. bude asi jako docela jednoduchý, ale tak uvidíme, no. Společně se svými fanoušky se hrajou o Palace Pool 15. Nejprve účastníky čekají čtyři otevřené kvalifikace. To doufám, že už jste prošli kvalifikace, chat. Do kterých se hráči Jo, mohou to pěkně. registrovat na webu Summer Challenge. V sobotu 2.9.14.00. Počkat, moment. Není to pátek? OK, je to pátek, chat, mají to blbě napsaný. Je to zítra, je to 100 pro zítra, nemám to blbě. Nemám to blbě, OK, nemám to blbě, je to opravdu, je to zítra. Ne, fakt je to zítra, věřte mi. Se bude konat samotný finále, ve kterém se utkají čtyři zmínění streameři offline z eSuba Gaming Houseu. Pane bože, já se konečně pojám do Real Gaming Houseu. Jako je FaZe Clan House. Nebo eSuba. Bomba. Kde budou čekat minihry a doprovodný program. Čtveřici doplní 50 fanoušků. Oh. Oh. Wave one. Oh. A ty staneš tak brzo, koupege. Kam je to od dvou a ještě musím dojet do Prahy, chápeš? My tam musíme být hodinu předtím, takže já musím vstávat tak... Ty vole, před 11. Aj. Já to zvládnu, čet. Dneska easy peasy, short stream. Chvíličku se vyspím, jo. A nepotřebuju tady chrápat nějakou šíleně dlouhou dobu. I tak to Jo, to zvládnu. pěkně, Když tak půjdu pak... Já vezmu, že večer mám zítra day offíček, tak hele, to přetáhnu, víš co? A klidně v 10 můžu jít spát. Zcela jistě zaspím. Jakože zaspím, jakože usnu. Ne, zaspím, jakože... Chápeš mě? Tak. Kde budou čekat minihry, doprovodný program. Čtveřici doplní 50 fanoušků, jasný. Sledovat souboj mezi fanoušky a streamery budete moct na Twitchi eSport Ligy. Hele, budu to hostovat zítra odpoledne, bude pro link u mě na Instači. Takže kdo nesleduje můj Instagram, tak jako co děláte, ne? Ty vole, se posrali, čet. Já naštěstí dám link do chatu. Dám link do chatu na Jo, to pěkně, sledování pěkně. mýho Instagramu. Potřebuji tam 200 tisíc lidí, chat. Jo, mimochodem, každý, kdo bude mít follow na mém Instagramu, tak budu dělat na Instagramu soutěž o bráškovice zadarmo, ještě než půjdu do prodeje. A přemýšlím, jak bych tam ještě mohl konečně prolomit těch 200 táců. Ty...
Já vím, já dám jeden z těch nožů, co padnul Radovanovi do instagramového giveawaye, jestli se nějak získávali followeri na úplně každý ty vole CSGO stránce. Tak to jsou nožový giveawaye na Instači. Pozvej a lajkni, to je m***a, co ti jebe. Chat, je to vaše, zpívejte. Je to fresh, mám to rád, dá se na to dobře hrát. Žádný grill, žádný feed, jenom f***y bacon beat. Prosím, mac and roll, mac and roll, cucumber soul. Je to cheesy jako sýr, je to z***y jako knír. Je to fire, je to cool, sypu zvuky jako sůl. Tak já ten náramek asi daruji člověku, co je z okolí Františkových lázní, teda pokud mi napíšou do visku a pak přijede za mnou, jde. Já to ochladím. Fuj! Bože, to je... Držu mu. Co jsi to odevřel? Už ty mám po... Už mají streameři v prize poolu. Doslova dovolenou u moře a běžný diváci tam mají akorát 8 litrů. Hele, kdyby to bylo na mě, já bych tam vůbec pro streamery nedával žádný peníze. Bych tam třeba nějaký gifty celý pro ty komunity, když je September. Teda, pardon, když je... Hail to the king, baby. Předkvapení září, ale... ale prostě ty prachy ušetřený bych jako najebal to, bych dal těm... Jo, jenže kdyby tam nebylo to, tak tam zas nebude Melichar. Ne, asi. Víceméně, jestli si jakoby, chat, jestli si stěžujete, že prostě tam jsou nedostatečné peníze pro účastníky, tak regulérně prostě si stěžujete Melicharovi. Ten je jedinej, kdo má ambice tam vyhrát ten zájezd k moři, kdo na něm opravdu trhá, teda trvá. Takže zítra, chat, je Fall Guys turnaj, budu to sdílet na Instači a tady let's odsud bude hosting, takže si můžete odpoledne podívat, jestli Melichar vyhraje zájezd dovolenou moře, nebo ne. Tvě, kdybych mu čmajznul prostě ten zájezd, chápeš mě? Ty, abych ho tak potrolil. O můj bože, to by bylo takové slastný, bych tam lízal do mé ty prsty celou dobu. Ty netrénuješ jako jedinej? Já to ochladím. Proč by někdo doma 250 hodin na Fall Guys potřeboval trénink? Melichar určitě netryhardí tak moc, aby... Tak. Herdin určitě netryhardí, aby... Vidět, co jsem... Chat. Hele jo. Zítra nebudu na posledním místě, bude to v klíječku. Kam přesně ten zájezd je? Hele, nevím. Počkám, moment. Hail to the king, baby. Lukáš Hruška přidal nový post do skupiny Last of Us Remake. Čau kluci, všem děkuju za super plnění. Kromě tebe, Vojtěchu. Já jsem ti přece něco říkal. Instrukce od Sony byly jasné. Vysvětlovat. Že tato cena možná není zcela remakenutá. Není v pořádku. Last of Us Ragnarok Limited Press Kit, který je jedinej v republice, míří, tudíž čekl... Co jsem to udělal? God of War Ragnarok míří Čekimu. Dobrý, nic takyho tam není, je to fake zpráva, chat. To byl pouze... Pouze jsem to na vás hrál. Pouze jsem to na vás hrál. Žádné předkvapení. Chuka si toho, díky za 20, děkuju ti. Čau mistře, ty netrénuješ? Na co? Chat. Já vám řeknu, jak to bude probíhat zítra ten Fall Guys turnaj, OK? Přijdu, sednu si. Čau Pavle. Čau Šilou. Čau Melichare. Vezmu si profesionální klávesnici. Já to ochladím. Vyhraju?
První kolo vyhrajou, druhý kolo vyhrajou, třetí kolo. Melichare, dobrá hra. Když teďko padneš na kolena a poprosíš mě, tak tu dovolenou přepíšu na tebe. Odjedu. Hotovo. OK, zapsali jste si přesně ten průběh? Dobře, super. No, takže tak, chat, že to je zítra, 5. bude special IRL stream odpolední z Prahy. Doporučuji mrknout, protože si myslím, že to bude docela vtipný. Bude tam Lukáš, automaticky je to funny, jenom bude tam i Blitz. Hail to the king, baby. Protože, vole, v moment, kdy prostě tam bude nějaký hluchý místo, tak Lukáš. No, takže chat, kdo z vás tady má nějaký trápení s holkou? Já mu když tak poradím, jak na to. A už to pojede, chápeš? A 11. což je příští neděli, tak je v aréně v Praze, je sledování evropského finále League of Legends. Je to zadarmo, stačí tam dojít a můžete sedět na gauči vedle mě, klidně ty vole vás takhle v obejmu a budeme spolu řvát na obrazovku. Moment, kdy tam někdo rozseká topaře a jungler se najednou zjeví, flashne Dragon Pit, stealne draka a můžu frčí přímo na Nexus. 6 měsíců. A no jo, je to stup úplně zadarmo. Prostě doslova tam jenom dorazíte, doslova tam stačí jenom přijít. Hail to the king. Jo, ale je to League of Legends, no a držu. A ještě jsem tam něco měl, ale já jsem to zapomněl. Melichare, proč ještě nespíš, děláš si prdel, kolik vyjíždíš do té Prahy? Kolem 7. vstávám. Ty vole, já nevím, no, jako, jsi dostatečně fresh na to, abys tam vyhrál. No tak ve 4, teď. Já nechápu, jak můžeš chodit spát ve 4, když doslova, ty vole, jakmile rem kop, tak jednu, už říkáš, úplně dead, musí mít. Ale když je akce, na který musíš být v jednu odpoledne ready, už v Prágu, kde to máš 3 hodiny vlakem, oproti mně. První den septembru, skoro nikdo nestreamuje, co to děje. Ne asi, ty... Metla říká, kámo, streameři už nechtějí ani přijet na akci, kde jim dávám 25 000 za den, za odpoledne v Prágu. September, ty vole, už nechtějí. Já tomu prostě nerozumím. Já chci, ne asi, Melika jedinej tomu rozumí. Já chci, ale nenapsal mi. Kurva, na co jako teda zítra jedeš? Jedeme vůbec na tu samou akci, Melikare. Ty dostaneš 25k? Ne, Melikare, já jsem říkal, že pro ty ostatní, co tam jsou, je 25k. Počkej. Já mám samozřejmě asi 4násobek, ale počkej, proč počkej otazníky? Kolik za to máš zítra? Mě bylo divný, že bys jel zadarmo. Melichare, ty mi jako chceš říct, že zítra tam HyZ i Shilou prostě dostanou ty vole tu 20 a ty tam jedeš zadarmo. Okay. HyZ tam nebude. A kdo tam je? Počkej, kdo tam? Jo, Erdin vlastně, sorry. Se pletu ještě s tím eventem toho 11. kde bude finále LEC Lolanka. Já nic nedostal. More, já se jsi ptal a říkal, že jedete zadarmo. Počkej. Jo, ten Metla je ďábel, ty vole. Ty mi chceš říct, že fakt on 3 lidi přesvědčil, aby jeli zadarmo. To je bůh, ty vole. Já viděl, proč se vyplatí ho platit. Prostě dřív nebo později si to vrátí. On říkal, že to je za to, že ti sehnali sponzora na Twitchko. No, jako jo, no. Jako se, no, jako ano, jako vy tam jste. Je, ano, jako teď to řekl správně. Vy tam jste. Za můj Twitchko. Jako ano, teď to byla, on ti to řekl vlastně správně. Ale díky moc, jako cením to. Já ti dám tu dovolenou, kdybych náhodou byl první, Melichare, v pohodě, hele, nebudeme tratný. Neříkej to hlavně Jardinovi a neříkej to Isaacovi, ten tam sice není, ale omrdáme ho na té další akci. Radši mi to pak ujasní na Facebook, jenom mi to nedá spát. A co ti jako mám, epičkej moje, a co jako mám ujasnit? Já jakoby nerozumím, co chceš ujasnit.
Ty vole, moment. Trošku jsem se teďko rozjebal. Teď se bavíme o, teď se bavíte o Fall Guys nebo LEC? To je jedno, IZ, na co jedeš? Chce se ujasnit. No jako, jestli za to je... To je Melichare. Ty mi jako opravdu chceš říct, že jsi, fakticky jsi myslel, že já pojedu na celodenní akci. Druhý den septembru. Bez nároku na honorář. Ty jsi jako fakt řekl, že tohle zní jako Vojta. Jak dlouho se známe, ty vole? Jak dlouho se známe? Tohle je normálně jak Millerovi na tripu, ta část, ty vole. Hele, za to v trávu bude milion. Já chci aspoň 100 tisíc. 100 tisíc? Já dělám tvoji dceru jenom za 10. A ten poslední Melichar. Moment. Vy kluci máte za tohle prachy. Vy lidi za tohle máte prachy? Melichare, nepíš otazník, já samozřejmě nemám milion do prdele. To bylo z filmu, vole. To bylo z filmu. A jako dostali jste cash, nebo to je za nějakou výpovod z minulosti? Já nevím, já nemůžu mluvit za ostatní. Že mě to zajímá, se neptám, ty vole, mluv za sebe, tak ty říkáš, ale ty mluvíš v množným, tak já nechci mluvit, ty vole, za víc lidí. Že prostě, ty vole, ty jako přijedeš, ty vole, na stream ke mně, dostaneš podíl a nezůstaneš ani druhý den na party a pak jako jedeš prostě zadarmo hrát Fall Guys. Já chápu, že to asi vyhraješ a budeš z toho mít tu dovču, jako to je super, ti to přeju, ale jako jsem stejně trošku na strany. Ještě ho pozvit domů, ale řekni mu, že bude moc hrát Fall Guys. Ty počkej, až vyjde FIFA, vole. On řekne, že nepřijede na narozeninový stream, leda že. By tam už byla nainstalovaná FIFA 23 s Early Accessem. Vlastně to, že já, a vlastně ona vychází na konci září, takže v říjnu už jí tady budu mít ready. Ty vole, si budete moct dát novou FIFU proti Radovanovi 1v1 local. Zdá se mi to, nebo Melichar je mega judes, jako žid? No, jasný no. Jako v momentě jedinej, ty vole, jede zadarmo, je definitivně on, ty vole, ten problém. Tyhle září bez Oravce začalo tenhle rok brzy, no. Jestli za to máte cash, nikam nejdu. Melichare, a já nevím, ty mluvíš množným. Já nevím, co mají ostatní, chápeš to? Jak to mám vědět? Oni nenakráčejí všichni tyhle sem do chatu v jednu ráno a nevyklopějí mi to. Mě si Metlovi říct, že Antiorovec je jenom sranda. Ty vole, on to špatně pochopil. Já jsem mu řekl, že to je jenom sranda, ten hashtag. A to září bez Oravce taky. Ještě jsou nemocný, pořád debata o prachách, pořád a pořád a pořád. Ne asi Jeffrey. Já ti tohle připomínám, ale kdyby ti šéf řekl, hele, zítra jdeš do práce, odkroutíš si 10 a budeš mít výplatnici 0. Tak já mám pocit, že by se taky docela rád povolil o penězích. Jenom jako říkám. Ale já ti v tu chvíli řeknu, nebuď Čech, ty zítra máš prostě napsanou směnu, tak dvoráš, debile. Jsi nemocnej, vole, tě to furt zajímá. Co to bylo? Co to bylo, co se mělo stát? Tohle to bílý. To byl flashbang. No jako ty vole, nebyl právě. To je bug už od PS3. Já si právě říkám, ty vole, že já jsem to viděl i v té PS4 verzi. Oni to neopravili v tom remasteru. Oni to neopravili ani v tom remakeu. Jak můžeš remakenout hru od začátku? Doslova prostě od základu. A potom tam nechat chybu, která tam je od roku 2013. Tohle to vyfotím. Pošlu Fiolovi, já jsem zvědavý, jak mi to vysvětlí.